Zdravíme vás ze zimního stadionu v Mostě, kde právě probíhá mezinárodní hokejový turnaj Easter Cup 2018. Již včera odpoledne se rozehrály zápasy o umístění, které právě pokračují a hrají mezi sebou týmy o 9. až 12. místo. A to Siberský Pingvíni, Junos Minsk 2, Mostečtí Lvi a HC Slovan Louny. Dále bylo na programu i čtvrtfinále, ve kterém uspěly týmy Slovakia Talents, Junos Minsk 1, Czechstars Team 1 a Avangard. A ti se mezi sebou poperou v semifinále. Dnes se také můžete těšit na zápasy o 5. až 7. místo a hlavně velkolepé finále. Následovat bude závěrečný ceremoniál, kde budou hráči a týmy oceněni, takže následujte na Facebooku, webových stránkách a nebo na kanále YouTube. I dnes jsme si pro vás připravili rozhovor z Easter Cupu, a to s panem trenérem celku Bílina, kterého bych se chtěla zeptat na to, jak se mu tady na turnaji líbí a jak jste tady procházeli. Na turnaji se vám líbí velmi, turnaj je skvěle obsazený, skvěle zorganizovaný, nemám vůbec žádný námitky, i jsme se s prckama dostali do čtvrtfinále, takže pro nás obrovský úspěch. A další rozhovor jsme si pro vás připravili s trenérem týmu Križinka Kyjev, a ten nám taky poví, jak se mu tady na turnaji líbí. Здравствуйте. Хочу благодарность организаторам турнира вынести. Почаще бы такие турниры организовывались бы. Как бы для детей маленькие, они еще растут. Как бы очень приятно все, организация на высшем уровне. Благодарю всем. Спасибо вам. Další rozhovor jsme si pro vás připravili s panem trenérem týmu Junos Kmins a chtěla bych se vás zeptat na to, jak se vám tady líbí. Здравствуйте, как бы тренер Юнос Минск, приехали к вам на турнир. Турнир устраивает, как бы и условия устраивает, и подбор команд, которые вы как бы созвали на этот турнир, тоже устраивает. Молодцы, как бы дети в этом возрасте получают максимально опыт, заряженность и эмоции положительные. Спасибо, что пригласили.